Takže ahoj, to jsem se já Lukáš a vítám vás u mého prvního uvítacího videa na mém novém kanále Ukša Games, nebo Ukša Games, Ukša Box. A tohle není nějaký dlouhý, jenom prostě vám chci ukázat, že to jsem já. Jak jsem vám říkal, že převedu kanál, tak jsem ho převed. Jsem na svém světě, kde jsem točil informačku jednu. Tady víte, byl ten starý barák a hodně jsem to tady předělával. Tady most. Tady taky vlastně. Tady mám hrad s bránou. Až akorát, že to je zaplý asi na druhé straně, takže to teď nefunguje, jinak to funguje dobře. No, tak teď nevím, jak se dostat dovnitř. Budu tady muset nějak tady na věž skočit. Už to funguje. Tady bránu mám. No. Takže to by bylo asi pro toto krátké video všechno. Snad se vám líbilo, převeďte odběry, dávejte lajky, samozřejmě pokud chcete, já vás k tomu nenutím. A uvidíme se u dalších videích, takže se s vámi loučím, ahoj.